Working je skvělá pohyblivá šikmá posilovací lavice na procvičení přímých břížních svalů. Pracuje na principu sklápení horní části těla a tím efektivně zapojíte břížní svaly. Pomocí madel a nastavení sklonu si na své přijde jak začátečník, tak pokročilý cvičenec. Pravidelné cvičení z Working. Zpevníte přímé břišní svalstvo a vytvoříte si pevný střed těla. Obtížnost provedení cviku si můžete nastavit pomocí sklonu horní části konstrukce od nejjednoduššího po nejtěžší. Základní cviky pro procvičení břišního svalstva s pomůckou Working. Než začneme cvičit, je důležitý správný provedený posed. Sedneme si tak, že zaklesneme dolní končetiny o spodní opěrky a ruce zapřeme o madlo. S výdechem provádíme opakovaný set leh s dopomocí madel. Rukama tlačíme proti madlům a tím vytváříme tlak na záda a zvedáme horní polovinu těla. Čím více tlačíme rukama proti madlům, tím si více pomáháme. Čím méně tlačíme proti madlům, tím více musíme zapojit břišní svalstvo. Úroveň obtížnosti si tak můžeme sami regulovat pomocí tlaku do madel a podle úhlu sklonu. Na rámu konstrukce si můžete nastavit libovolný sklon úhlu. Má 5 úrovní nastavení. Čím větší úhel nastavení, tím je obtížnost cviku větší. Začátečníkům doporučujeme nejmenší úhel nastavení.